Přeji krásný den a srdečně vás vítám na dalším online koncertě, který uzavírá tradičně už můj online kurz hry na klavír pro dospělé začátečníky. Jedná se už o 16. online koncert v řadě. Je to úžasné, tento kurz už prodělal 16 běhu a stále je o něj velký zájem, s čímž mám obrovskou radost, že stále máme tolik nadšených dospělých začátečníků, kteří se touží naučit hrát na klavír a za tu několika týdenní cestu v tomto kurzu se to opravdu naučí a vy máte nyní možnost slyšet 20 výkonů, 20 studentů, kteří se rozhodli, že se o své hraní podělí právě na našem závěrečném online koncertě. Já mám obrovskou radost z toho, že studenti absolvovali kurz s velkým nasazením, s velmi velkou radostí a nadšením, investovali svůj čas do cvičení, investovali svůj čas do konzultování svých průběžných pokroků a to, co uslyšíte, jsou jejich výkony, a ke kterým všem účinkujícím opravdu s velkou radostí a se gratuluju, protože je to opravdu úžasné. Já se klaním před všemi, že za těch pár týdnů, kdy velká část studentů vstupovala do kurzu jako naprostí začátečníci, hudbou úplně nepolíbení, úplně prostě s čistým bílým papírem, takže se dokážete takhle naučit hrát a podělit se o vaše výkony. Opravdu všem moc gratuluju a pevně doufám, že vás hraní na klavír bude nadále takhle úžasně bavit. A zároveň zdravíme já i účinkující dnešního koncertu, i všechny vaše spolužáky, kteří absolvovali 16. běh kurzu pro začátečníky s námi. Zdravíme moc a doufáme, že koncert bude inspirativní i pro vás a všem studentům 16. běhu kurzu pro dospělé začátečníky přeju, abyste stále usedali ke klavíru s radostí, aby vás to nadšení neopouštělo a přinášelo vám hraní na klavír do života stále jenom plno radosti. Hezký den vám všem. Jmenuji se Gabriela a mým velkým snem bylo naučit se hrát na klavír. Obdivovala jsem všichni, kteří to dokázali. Tenkrát jsem si myslela, že když jsem neměla žádné hudební vzdělání a neuměla jsem ani noty, že to není možné. Ale s kurzem Evičky a mým odhodláním se to zvládnout dá. Děkuji ti, Evi. A už se těším na další pokračování s tebou v příštích kurzech. Díky.
Dobrý den, moje jméno je Gábina Čeláková. Jsem ráda, že jsem se zúčastnila kurzu pro dospělé začátečníky. Dalo mi to skvělou profesionální zpětnou vazbu, nový repertoár i možnosti, jak na sobě dál pracovat po skončení kurzu. Pro závěrečný koncert jsem si vybrala 3 skladby a doufám, že se vám v mém podání budou líbit. Ahoj, jmenuji se Hanka. Hra na piano je můj sen už od mého dětství. Děkuju. Ahoj, jmenuji se Hedvika Šlápotová a jsem z Brna. Vítejte v mém hudebním koutku, kde hrají na flétny, ukulele, kytaru a teď už i na klavír. Zahraji vám 3 skladby, Hanon cvičení 1, Green Sleeves a Z Odu na radost.
Ahoj, jmenuji se Helena, všichni moc zdravím. Chci poděkovat Evice za to, že mě naučila hrát na piano, hraju ráda, je to můj relax, baví mě to, hrozně ráda to poslouchám. Samozřejmě trénu mám sebou, tak za to zvládnu, tak mi prosím, držte palce. Dobrý den, jmenuji se Lenka Doubková. Již třetím rokem si plním svůj dětský sen, a to naučit se hrát na klavír. Lákala mě proto velmi nabídka Evy a jejího týmu vstoupit do jejího kurzu, abych mohla se naučit dalším dovednostem, ale také, abych mohla patřit do velké klavírní rodiny nadšených dospěláků, jako jsem sama. Chtěla bych tímto poděkovat Evě a jejímu týmu za velkou připravenost výukových videí, bonusů, zpětných vazeb, které se nám dostávaly, ale také za obrovskou podporu všech ostatních studentů na facebookové skupině. Pro tento koncert jsem si připravila 3 skladby. Jedna z nich je hudební improvizace, kterou jsem nazvala Cesta za snem. Přeji vám příjemný poslech. Thank you.
Dobrý den, jmenuji se Pavel Rosecký a na tyto kurzy jsem narazil v době, kdy jsem se rozhodoval, jestli mám klávesy vyhodit anebo prodat, protože se mi na nich nepodařil vyloudit žádný kloudný tón. Až jsem narazil na tyto kurzy a jsem za ně moc vděčný. Všechny vás zdravím a nejvíc zdravím Evičku a její tým. Díky nímž se mi podařilo plnit si svůj dětský sen hrát na klavír. Se Romana. Na kurz Evičky jsem se přihlásila po kurzu hudebnosti, který jsem vyzkoušela a řekla jsem si, že s takhle pozitivně nalazeným člověkem prostě dokážu úplně všechno s jeho podporou. Nevěřila jsem tomu, že se můžu naučit hrát na piano přes online kurz a výsledek posuďte sami. Ještě než se zaposloucháte, moc ráda bych poděkovala Evičce a celému týmu za vaši úžasnou podporu, když jsme měli krize, za skvělé zpětné vazby, na co si máme dávat pozor. A moc se těším na mírně pokročilé. Thank you.
Ahoj, já se jmenuji Soňa a jsem čerstvou absolventkou kurzu pro úplné začátečníky ve hře na klavír. Na klavír jsem někdy předtím nehrála. Jsem moc vděčná za to, že jsem využila té příležitosti a mohla jsem se přihlásit do toho online projektu a úplně v klidu z domu za podpory a skvělého povzbuzování všech lektorek a samozřejmě Evy Lorenz naučit se aspoň z pár základních věcí a obohatit svůj život hrou na ten skvělý hudební nástroj. Všem přeju hodně zdaru a všechno dobré. Zdravím své klavírní spolužáky a všechny milovníky klavíru. Zvlášť srdečně zdravím Evičku a její skvělý tým. Jsem moc ráda, že jsem překonala původní nedůvěru k online studiu. Klavír se stal mým koníčkem a dodává mi jiskru do všedních dnů. Thank you.